připadá, že je takovej... Uřízlej. Uřízlej, no, takhle lepší, no. Tak tamhle jsem to nikdy neměl, tu židli, ale jak je to možné? Bo jsem, že... Ne, jak roste Bitcoin, roste kicom. Dobrý den, dámy a pánové, my vás vítáme u dalšího pořadu Tech Guys. Zdraví Honza Březina, tentokrát z Prahy. Ahoj, Ondra Bačina. A kicom z Prostějova, čau. Přátelé, kicom sice je v Prostějově, ale to je poměrně nová záležitost. Kicom byl na výletě v centru světového dění. No. On se odvážil opustit svůj domov na jeden týden a to bylo poprvé v historii, nebo už to někdy udělal? To bylo vlastně poprvé a naposledy, protože jsem se vůbec necítil dobře mimo Prostějov, já jinak jako nikam nedojdu. Počkej, i okres opustil dokonce. No právě. Takže už jsem rád, že jsem zpátky, protože ježdění metrem a podobné eskapády, to není nic pro mě. No, v každém případě Kicom se vydal do centra světového dění a jak mi jednou vysvětlil jeden z klientů, existují tři zásadní místa na světě a to je Miami Beach, Long Beach a Three Beach. Takže všechny cesty vedou do České republiky, přátelé, a poté, co byla taková menší bitcoinová konference v Miami, tak logicky musela následovat opravdu velká bitcoinová konference. Sice ne v Třebíči, ani v Prostějově, bylo to v Praze, ale byl to kousek od Prostějova, takže příští rok už to bude BTC Prostějov 2024. Chápu to správně, Kicu? No, uvidíme, nicméně myslím si, že tyhle ty věci zůstanou v Praze. Prostějov skutečně asi není vybavený na to, aby mohl uspořádat tak velkou konferenci, pokud by to vyloženě nebylo open air někde v poli. Já myslel, že byste vystěhovali všechny do Olmiku a že prostě na týden byste si půjčili prostě jo. No, tak v té Praze to bylo vlastně v PVA Letňany a já si nejsem úplně jistý, jestli skutečně vůbec obecně na Moravě je podobně velký prostor. V Brně zřejmě na výstavišti by to uskutečnit šlo, ale řekněme si upřímně, že brněnské letiště nepropojí úplně celou Evropu, řekněme. No, lítalo by se tam přes Bangkok, že jo? Teď bude přímý spojení Brno-Phuket, přátelé, od prosince. Fakt, jo? No, jasně. Oh, wow. Shadok tam bude mít jednou týdně charter, říkají tomu přímé spojení do Asie. Ale tomu se nechceme věnovat. Chceme se věnovat tomu, že opravdu bez legrace, bez jakékoliv ironie se podařilo v Čechách uspořádat jako významnou bitcoinovou akci, což považuji za obrovský úspěch. A pojďme si říct, jak to tam vypadalo, co se dělo a my máme pár takových jedových pilulek ze světa, které Bitcoin v té době schytal, tak ty si samozřejmě nemůžeme odpustit. Takže Kicome, prosím tě, jak to bylo s tou strašnou pařbou se Sailorem, to asi všechny zajímá nejvíc. Ano, mně se dostalo té ctí, že jsem byl pozvaný s Michaelem Saylorem na soukromou večeři. Já tím začnu, vlastně můžem tím začít, protože do jisté míry tohle to ještě předcházelo té samotné akci BTC Prague. Možná pro ty, co nejsou úplně zažraní do Bitcoinu, kdo to vůbec je, ten jo, Saylor. Objasním. Michael Saylor je CEO společnosti MicroStrategy, která vlastně se nejvíc proslavila tím, že kupuje Bitcoiny, protože on tak trošku nikdo neví, co ta společnost vlastně dělá, včetně jako bitcoinerů a já se nebudu, jako, nebo respektive netajím se tím, že mě to ve skutečnosti ani jako moc nezajímá. Ona je otázka, oni dělají něco jako, jak mi to říkají, business intelligence software, jo? Ale pravda je, že samozřejmě v tom bitcoinovém světě Saylor známe tím, že aktuálně prostě ta společnost drží nějakých 140 tisíc bitcoinů. Já, a co asi... A co je asi jako zajímavější pro ten bitcoinový svět je, že Michael Saylor tomu bitcoinu zvládl udělat jako poměrně silný jméno právě řekněme v tom korporátním světě, protože když se ti takovéhle věci bitcoinu chytí řekněme uznávaný americký miliardář a všude chodí a říká, jak je to super, tak samozřejmě kolem toho strhne nějakou pozornost. Mimochodem samozřejmě spousta lidí, včetně známého shortaře Aleše Vávry, českého MicroStrategy třeba shortuje i kvůli té velké pozici do bitcoinu, protože tam samozřejmě hrozí takový věci, že kdyby bitcoin šel tou cenou hodně nízko, tak je dost možný, že Michaelovi Saylorovi zazvoní takzvaný margin call, to znamená, že by musel takzvaně doplnit ten kolaterál. Prostě ono je to v celku taková riskantní sázka pro tu společnost a je pravda, že nikdo se moc jako nezabývá tím, jestli ta společnost skutečně ještě jako něco dělá. Ale my jsme s ním byli na večeři a on nám říkal, že oni pracují právě i na nějakých lightningových věcech,
což je ta platební vrstva nad Bitcoinem, takže něco se v tom MicroStrategy přece jenom asi děje. A jenom jako krátce k tomu, k té večeři, vlastně světoví i čeští bitcoineři, někteří dostali pozvánku právě na tu soukromou večeři, vždycky to bylo v nějakým jako luxusnějším podniku, bylo nás tam 12 ten večer a Michael Saylor takhle absolvoval postupně 3 nebo 4, myslím, že 3 ty večeře, kde vlastně vždycky bylo jako jiný spektrum těch 12 bitcoinerů a nějakým omylem jsem se tam zjevil já a můžete hádat, kdo seděl přímo naproti tomu Saylorovi, jo, takže já jsem si spíš chtěl... Vávra. Ten tam nebyl, toho tam nepozvali, ale je k tomu taky taková vtipná story, kterou já si s dovolením nechal pro svoje patrony, protože tolik exkluzivního kontentu jim úplně nenechávám, ale já jsem si vlastně nechtěl úplně sednout blízko k tomu Saylorovi, protože jsem si nepřišel jako nikterak jako významnej nebo důležitý bitcoiner, tak jsem si sedl tak, kam jsem si myslel, že bych mohl sedět relativně spíš dál od něho, on si samozřejmě naprosto neomylně sedl přímo naproti mně, ale musím rovnou říct, že ho vcelku jako zaujalo, kolik bitcoinový kanál má odběratelů, protože on je zvyklý chodit jako do různých podcastů, k různým třeba podcasterům, youtuberům z celého světa a vlastně jako okamžitě mu bylo jasné, že pokud to dělám v češtině, tak to číslo necelých 90 tisíc odběratelů ho celku zaujalo, tak se mě ptal, jako, jak se mi to povedlo. Tak to mě celku potěšilo, ale vlastně na celé jako BTC Prague tohle je asi jako nejméně zajímavá informace samozřejmě. Mám pokračovat rovnou, nebo? Ne. My tady střebáváme tu tvojí samochválu. Ještě chvilku. Ale, tak zase jako málo kdy se ti stane, že jdeš jako na večeři s americkým miliardářem. A mimochodem, on je nejdýl sloužící CEO veřejně obchodované společnosti ever. Jako, nebo takhle, aspoň aktuálně žijící, myslím. Jo? Že on to MicroStrategy řídí třeba 25 let, možná 30. Jo? Takže a to je spíš taková zajímavost. Měl tam ještě člena boardu, který se jmenoval Rick Rickardson, to bylo vtipný. A jako bylo to určitě zajímavé, protože on o tom Bitcoinu umí jako vyprávět dobře, zajímavě a vlastně na té BTC právě měl dva výstupy. Jeden byl takový fireside chat, to byl takový pokec a ten druhý měl vlastně svou takovou keynote a rovnou říkám, že ten sál byl vždycky plnej na něho. Hele, ale prosím tě, já teď nechci, aby to vyznělo nějak jako pejorativně, jo, ale můžeš nám teda jako vysvětlit, co se jako týden dělá na bitcoinové konferenci, to si jako v pondělí řeknete, hele, co budeme dělat, až bude mít ten bitcoin 50 tisíc, v úterý si řeknete, co budete dělat, až bude mít 75 tisíc, nebo jako, jak to jako probíhá ten... S bitcoinem já bych řekl, že je spojeno vlastně mnoho různých témat, které se tam samozřejmě řešily a je to asi, jak kdyby se z mě zeptal třeba, co se řeší, k čemu bych to tak připodobnil. Já nevím, třeba k nějaké finanční nebo třeba bankovní konferenci, jo, co se tam asi tak jako může řešit. Prostě Bitcoin je dneska poměrně široký téma, který zahrnuje spoustu, řekněme, subtémat. Abych byl konkrétní, jo, tak třeba samotný vývoj je Bitcoinu jako takovýho, je vlastně softwarový vývoj, takže tam byla spousta těch vývojářů, která pracuje na tom takzvaném Bitcoin Core. Tihleti se sešli hlavně ještě před tou akcí, protože ta akce přece jenom už má dneska nějaký širší zásah a je už jako vlastně do jisté míry ten Bitcoin už jako mainstreamová věc, jo. Ale ještě těsně před tou akcí celou byl DevHack Day, kde se sešli vývojáři a vlastně měli takovou svou malou konferenci, kde se právě jako zabývali tím vývojem, třeba právě i jako nad Lightningem, nad tou platební vrstvou. To znamená, že i třeba na těch stáncích, protože tam bylo celý expo, jedna celá ta hala byla vlastně jako expo různých stánků, tak máš třeba lidi, kteří vyvíjejí jako platební terminály, které jsou přímo jako dělané vlastně na Lightning, takže přijdeš, zaplatíš, vyjde účtenka, tyhle ty věci. Byl tam automat na pivo, kde jsi přišel, zaplatil Bitcoinem, on ti načepoval pivo, i když to byla spíš taková jako demonstrace toho, co ten Lightning jako dneska umí. Řešili se tam témata jako třeba adopce v rozvojových zemích, jako je Afrika nebo Jižní Amerika. Samozřejmě obrovský téma po celém světě je mining, to znamená těžba bitcoinu, takže měl tam stánek Bitmain, to je největší výrobce toho těžebního hardwaru.
a třeba různé řešení na to, jak využít tu těžbu na získávání, řekněme, odpadního tepla. Takže tam byla polská společnost, kde ty si skoupil prostě takovej box, do toho si zdal 4 minery, zalil s to minerálním olejem, byl k tomu připojený výměník a čerpadlo a bylo to řešení pro vyhřívání bazénu. Jo? Takže nejenom to, že celý léto si můžeš ohřívat bazén, ale ještě na tom vyděláš, protože u toho těžíš Bitcoin. Jo? Nebo třeba minimálně budeš jako na té investici třeba za 2-3 roky jako šulnul, že si jako celý vytápění bazénu vlastně jako vytopíš vlastně jako Bitcoinem získaným z toho. Takže spousta samozřejmě jako témat, který dneska k Bitcoinu patří. Bylo to ještě kdyby rozdělené do takových tematických celků. To byly jako Bitcoinový základy. Ty si jeli hodně na české stage pro případní lidi, kteří by přišli a nic o tom nevěděli. Bitcoin jako open source technologie, to znamená s otevřeným zdrojovým kódem. Bitcoin jako nástroj svobody. Bitcoin jako takzvaný tvrdý peníze. Sound money, ono se to nepřekládá jako zvuk. Někdy se to překládá jako zvučné peníze. Já to překládám spíš jako tvrdé peníze a taky jako Bitcoin, který jako, že má silnou komunitu, takže taková jako komunitní věc. Takže to tak ve zkratce tyhle ty témata, ale rozhodně je to tak, že máš 3 dny co řešit. Hele, tak... Mimochodem, počkej, jenom ten s tím bazénem, tak to přesně můj patron jeden má takhle udělaný. Jarda Osáhl a dělal si to teda sám, ale přesně má takhle jako v zimě, v létě má teplý bazén. No. A těží Bitcoiny teda na tom? No jasně, no. Super. Hele, a pojďme probrat ty jednotlivé sekce a trošku to spojit jako s děním ve světě. Byla to konec konců světová akce. Takže když se pojáme na Bitcoin z pohledu toho finančnictví, můžeš nám ve zkratce vysvětlit, jak je to přesně s těma žalobama na Binance a ostatní ve Spojených státech? To je téma, který si myslím, že je jako docela jako zajímavý, aktuální, relevantní. Určitě jste se tam o tom bavili, že jo? No, musím říct, že vlastně tolik ne, protože ono Bitcoinu se to vlastně ani tolik netýká, jako se to týká těch samotných společností a hlavně altcoinů. Jo? Jakože tím, že většina těch bitcoinerů ve svých portfoliích už vlastně jako žádný moc altcoiny nemá, tak my jsme nezažili ten děs, protože já jsem otevřel během toho, co jsem tam byl, jenom párkrát jako YouTube večer, když jsem říkal něco si pustím, ať vím zhruba, co se děje a teď jsem viděl tu paniku u těch altcoinerů, že jim ty jejich projekty popadaly třeba o 30%. Bitcoin taky lehce něco odepsal, teď se dívám, že stojí 26, ale to je víceméně to samé, co stál třeba před 14 dnama, takže tam je to plus minus pár. O co tam jde, že se dlouhodobě mluví o tom, že Gary Gensler, který šéfuje SEC aktuálně, tak on jako docela tvrdě jde po těch altcoinech a v podstatě je vyhodnocuje jako neregistrovaný cenný papíry. To, že Coinbase nebo Binance, která působí skrze svou pobočku Binance US ve Spojených státech, že má vlastně zalistovaný nějaký altcoiny, z nich v očích Gary Genslera vlastně dělá neregistrovaného brokera, protože u těch altcoinů většinou platí, že znáš ten tým, který na tom dělal, znáš ty zakladatele zkrátka, často firmy, které za tím stojí. A ty nějakým způsobem vydali ty tokeny a rozprodali je v nějakým předprodeji a pak je nechali zalistovat na ty burzy. To znamená, že dle mýho názoru, možná to bude unpopular opinion, ale já v mnoha věcech s tím Genslerem souhlasím samozřejmě, protože to podle mě jsou neregistrované ceny papíry. A teď přišly ty žaloby, jak na Coinbase, tak na Binance s tím, máte tam neregistrované ceny papíry, je to jednoduchý podle Howieho testu. Teď oni vždycky argumentují, dobře, ty používáš Howieho test Gensler, jako Gary, prostě to je jako skoro nějaká 100 let stará věc, jo, ten předpis, ale on jako furt funguje pro ty altcoiny. Takže většina těch věcí se skutečně týká altcoinů, ty firmy buď to budou muset delistovat, což je samozřejmě velká rána pro někoho, kdo ty tokeny drží, protože pokud se to přestane obchodovat na americké Binance a Coinbase, tak to znamená, že cena půjde zřejmě jako dost dolů, takže tam byla poměrně velká panika, ale vlastně většina těchto věcí jako se Bitcoinu dotýká spíš tím, že jo, vždycky, když přijde nějaká takováhle velká zpráva, tak samozřejmě to poznáš i na ceně toho Bitcoinu, který jako má tendenci, lidi mají tendenci, nebo minimálně tradeři třeba to prodají kvůli tomu, že jako co se bude dít. Ale jinak se o to vlastně moc netýká. Jako mě ve výsledku může být celku... No počkej, netvrď nám, že se Bitcoinu netýká to, že dvě největší burzy, kde se ten Bitcoin obchoduje,
mají jako legální problémy. Mm. To je jak kdyby si říkal, že český koruny se netýká to, že Česká spořitelná komerční banka jsou zažalovaný, blablabla, to je jedno proč. No a to je dobrý přirovnání, co jsi teďka řekl. Vlastně úplně tolik se toho netýká. Pokud dneska zkrachuje Česká spořitelná, pokud zkrachuje komerčka, tak je to spíš nějaký signál, řekněme, o jakým celkovým jako finančním sektoru v České republice. A ano, asi by to poškodilo, řekněme, v očích zahraničních investorů na těch forexových burzách jako i nějakou sílu té koruny, ale ve výsledku je to jenom otázka na to, jestli to ustojí spíš řekněme třeba český stát a jak se bude chovat centrální banka, jo? A u Bitcoinu žádný stát ani centrální banka není, tam jenom algoritmus, takže ano, nějaká rána to je a v těch očích investorů to přesně znamená to, co jsi popsal, že tady se děje něco divného, tak já ten Bitcoin asi prodám, protože ta infrastruktura vypadá nějaká porušená, ale je to asi na té úrovni, jak když jako zkrachovalo FTX, což byla v té chvíli druhá nebo třetí největší burza, tak jako ano, lidi se lekli, ten Bitcoin se jako brutálně propadl, aby si ten trh jako za čas uvědomil, že to asi vlastně nic moc jako neřeší, nebo není to žádný problém pro Bitcoin jako takovej. No a Bitcoin od té doby, vlastně když zkrachovalo FTX, tak Bitcoin šel až na nějakých jako 15 000 dolarů, což bylo podle mě úplně iracionální. Dneska za nějakých jako necelých 620, jo. Takže nějaký problém pro ten ekosystém to je, jako já jsem v podstatě rád, když existuje co nejvíc cest pro lidi, aby si Bitcoin mohli koupit a pokud jako Coinbase má nějaký legální problémy, tak je to samozřejmě problematický. Já si ale myslím, že to dlouhodobě je problém ten, že Amerika není schopná vydat nějaký jako jednoznačný postoj nebo regulatorní rámec, aby ty jsi jako věděl, jak se v tom prostoru vlastně máš chovat. Jo? Jako já nejsem fanoušek regulací, ale slyším třeba od těch řekněme firem amerických, že vlastně jim do jisté míry vyhovuje to, že Evropská unie tu Miku schválila v nějaké podobě, že oni aspoň ví, na čem jsou. Ta regulace třeba není úplně skvělá, má spoustu věcí, které by se tam daly jako definovat jinak, ale už teď třeba ten Brian Armstrong, šéf burzy Coinbase, reálně zvažuje, že se s tím přesune do Evropy kvůli tomu jasnému regulatornímu rámci. On teda mimochodem jedná třeba i s Britama, lítá do UAE, takže je možné, že to bude třeba jako v Dubaji. Ale je pro všechny je teďka problém, že Gensler, šéf SEC, není schopen říct jako jasný pravidla, nemají jasnou regulaci. V Americe kryptoměny reguluje, to je možná ještě horší situace, asi 8 různých úřadů. Od SEC přes CFTC, přes IRS, přes Homeland Security, jako každý z těch úřadů si tam jako ukrojí svoje, co má pocit, že spadá do jeho jurisdikce. Tam se teďka dokonce mluví o tom, že by měl vzniknout jeden nový úřad, což možná ještě horší, já už nevím, co je horší, ale prostě, že by byl, nebo by se aspoň řeklo, který ten úřad má dohlížet nad celým tím kryptem, čí je to agenda. Tam v tomhle tom prostě panuje totální jako nejasný pohled na to. U nás ten pohled bude úplně stejně nejasný, že jo? Prostě finanční správa ti bude říkat něco jiného než Česká národní banka, ty budou říkat něco jiného než, já nevím, jako další orgány. Jo. Taky nemáme nějak jako jednotný pohled na krypto. A konec konců přiznejme si, že i když se budeš bavit jako s kryptobláznama, jako seš ty, tak taky každou chvíli budete o kryptu mluvit jako jinak. Chvilku to bude investice, chvilku to budou peníze, chvilku to bude zase něco jiného. Tak jako tyhle problémy jako podle mě jako logicky jako vznikat budou, protože ten stát vždycky reaguje na technologie jako strašně pomalu, zpětně, že jo. A ta věc se jako strašně rychle vyvíjí. Ještě jedna věc možná, čím bych uzavřel ty žaloby, a on, když si ty žaloby otevřeš a přečteš si je, tak vlastně zjistíš, že o Bitcoinu se to nepíše ani slovo. To je pravda, to je důležitý říct. To je prostě, takže tam se píše, kluci, máte fakt problém, protože jste zalistovali Algorand, Cardano a za Cardanem stojí prostě IOHK, Hongkong, blablabla. Teď to tam jako jmenujou a Bitcoin je v podstatě z toho ven, protože Gensler už mockrát řekl, že Bitcoin ho vesměs nezajímá, protože Bitcoin z jeho pohledu je komodita. Jo? A mimochodem ještě jedna zajímavá věc, oni nejsou schopni dát jasný statement a úplně se vyhýbají tomu, jak čert kříži, kdekoliv mluvit ještě o Ethereu. Takže tam je otázka, protože z mýho pohledu Ethereum splňuje právě některé jako
některé definice cenného papíru a spíš se divím, že v těch žalobách to není. Můj tip je, že Gensler a SEC chystá přímo žalobu na Ethereum Foundation, což by byla samozřejmě velká rána i pro ten Ethereum systém jako celý ekosystém. Jo. Co víme, Genslerovi nevadí Bitcoin, já si myslím, že to mimochodem Bitcoin maximalista, on totiž o tom přednášel na MIT o Bitcoinu, ale pravda i o jiných věcech, jo? I o blockchainu jako nějak jako, že obecně. Takže je otázka, co s tím bude dál. A myslím si, že to nebyl konec pro ty kroky těch regulátorů. Že tohle to bude v Americe jako pokračovat a že tenhle ten rok bude pro krypto, ani ne tak pro Bitcoin, ale pro krypto bude to bude těžký rok z pohledu regulací. To je dobrá zpráva, protože jsme si mysleli, že těžký rok byl loni. Hele, dobře, a pojďme se posunout do sekce hardwareu. Můžeš nám vysvětlit, jak se tvářili lidi z Ledgeru? Mm-hmm. A co říkali těm zlým chlapcům, co jim říkali, že je všechno špatně? Já jsem si myslel upřímně, že tam Ledger ani nebude, protože ta akce nebo její hlavní sponzor v České republice, ten Golden Partner, je Satoshi Labs, což je výrobce hardwareových peněženek Trezor. Ono obecně to, co kuchařovi chtěli a co se jim podle mě povedlo, je jak kdyby ukázat, že Praha na té bitcoinové scéně hraje jako ty první housle. Jo? Takže když byla ta úvodní animace, to zahájení té konference, což byla jako velmi pompézní věc, tak tam byla taková animace o tom, že vlastně v Praze vznikla vlastně první hardwareová peněžence, že v Praze byl první mining pool, že v Praze doteďka vlastně sídlí výrobce těch největší výrobce těch ATM, těch bitcoinových bankomatů. Aktuálně vlastně General Bytes je největší výrobce, který chrlí jako nejvíc těch přístrojů do celého světa. Že tady vznikly ty BIPy, ty takzvané Bitcoin Improvement Proposaly, jak si píšeš ty slova, ty seedy, tak to je vlastně taky jako nápad z Prahy. Zase mimochodem to jde zpátky do Satoshi Labs, jo? Kde vlastně už si nemusíš jako opisovat ten nesmyslný dlouhý string, ale je to aspoň něco zapamatovatelného. Je to nějakých těch 12 nebo 24 anglických slov. Jo? Takže... Sláčku, to je krásný poslouchat Moraváka, jak říká, že všechno vzniklo v Praze. Co? Tak já doufám, hele, že jsme ještě pořád součástí České republiky. Teda, že... Jo, my vás máme rádi. OK, takže vlastně všechny tyhle ty věci tam byly představeny a jako ten důraz samozřejmě na to, že tohleto je akce, za kterou z velké části i třeba finančně jako vlastně stojí Satoshi Labs, to bylo všem jako jasný, včetně toho Ledgeru. Ten Ledger, a jak to popsat? No, ten stánek byl maličkej, velmi skromný, byl to takovej ten nejmenší, co si tam můžeš pronajmout, takže jim bylo jasný, jakože ta jejich prezence tam bude spíš asi jako symbolická, zvlášť po všech těch fuck-upech. Takhle ti to řeknu, tam se nikdo nezastavoval. Tím klukům nikdo nešel říct, prostě, že to jako nějak podělali, protože Ledger tam nebyl ani sám jako Ledger, ale poslal tam v podstatě jako resellery z Alzy. Jo? Ono se to tvářilo Ledger, jakože byl to nějak Ledger, nebylo tam nikde napsaný Alza, ale on vlastně neposlal ani lidi z Francie. Takže tam stáli, myslím, že dva Češi, kteří to nějak zastupovali. Otázka, jak moc je vlastně jako tankovala celá ta věc. Ale zbavil jsem se s jedním týpkem z Trezoru na jejich stánku. Oni to měli udělaný tak, že ten Ledger přesně na ten stánek viděl. Jo? To bylo 20 metrů od sebe. Takhle prostě na ten stánek viděl. A já říkám, to si vybrali zajímavý místo. On říká, hele, já si myslím, že je to takový to francouzský jako kiss on the cheek. Jakože běžte do háje, kluci, jakože, jak bych to vysvětlil, taky jako fuck off, jo, prostě my jsme tady, ale víme, že je to vaše akce, takže celá ta naše prezence tady bude prostě malá a my na vás serem, jo, takže byl to takovej jako takovej francouzský vzkaz, že je to zase tolik jako nezajímá. Jinak samozřejmě ten Trezor tam měl jako svou prezenci obrovskou, byl to největší stánek uprostřed, měl dokonce patro, takže s tam bylo vidět vlastně na celý to expo a vlastně Satoshi Labs už dneska není jenom Trezor, to jsou 4 firmy a když se stal na ten hardware, tak vlastně jako velká věc je, že jedna ta divize Satoshi Labs si vyvíjí vlastní čip, tak aby i to zařízení jako takový bylo co nejvíc open source. Takže jednou se možná dočkáme toho, že co je totiž u toho Ledgeru problém, nebo to o čem ta kauza do jisté míry je, že ty si koupíš Ledger na uschování těch klíčů
Jenže on má něco, čemu se říká Secure Element, což je ten bezpečnostní čip, který tam je v tom zařízení, a to není zdokumentovaný, ty se k tomu nedostaneš, na to je 1000 NDAček, takže i když s tím pracuje ten Ledger a ty bys napsal, prosím tě, jak funguje tohle, oni ti řeknou, nemůžem říct, máme dodavatele Secure Chip Elementu, a takže to audituješ tím, že se to snažíš rozbít, jo? Což je absolutně ta největší stránka z pohledu jako nějaké bezpečnosti, protože pokud to někdo hackne a jako někomu se i povedlo nějakým způsobem dostat se k nějakým datům a pak to jako tomu ledgeru reportovali, ten ledger ti řekne ano, ale my prostě s tím nic neuděláme, protože na to jsou NDAčka, my to nemůžeme ani komunikovat ven a tak dále. To znamená, ta vize třeba právě pro Trezor je jednou v tom být jako celkově open source chip, auditovatelný, což jako je mimochodem jako extrémně, extrémně nákladná věc, protože to, co oni teďka dělají, že iterujou ten chip vlastně někde na Tajvanu, a stojí to řádově jako miliony dolarů tohleto udělat. Ale je to zase něco, pokud tady vznikne, tak a to bude moct být jako hrdí, protože prostě bude auditovatelný otevřený čip v tom zařízení. Takže oni ho teda hackli, ten ledger, nebo já jsem to teď úplně nepochopil teda? Ne, hacknutej není, spíš jde o to, že pokud někdo třeba reportoval nějaký chyby tomu ledgeru, tak vlastně on tohle to může jako předat jako řekněme výrobci toho čipu, ale o co jde v té kauze s tím Ledgerem je, že Ledger nedávno přišel s funkcí, která se jmenuje Ledger Recover, a fungovalo to tak, že řekli, když budete chtít, povolíte si u nás funkci a vlastně ten seed, ty slova se zašifrují a pošlou na 3 různé servery. Ono se to udělá pomocí Shamir backupu, takže neodejde to jak kdyby celý najednou, ale vlastně ty to pošleš na 3 různé entity a potřebuješ 2 z nich potom, aby se to obnovilo. Prostě zmášneš to tady, to se zašifruje, odešle se to na servery a když se něco potom stane, tak stačí, když se identifikuješ proti těm serverům a oni ti vlastně to jako kdyby obnoví. A to je samozřejmě jako proti tomu etosu u Bitcoinu, že si ty klíče spravuješ sám, ale hlavně na sebe jako prozradili, že jsou schopní ten seed z toho zařízení jak kdyby uložit a někam odeslat. A když se ta komunita tohleto dozvěděla, tak začala prskat samozřejmě, že tam taková funkce, že to vůbec jde nainstalovat takovejhle firmware na to zařízení, že se z toho stáhnou ty klíče a někam odešlou. A všichni jako moment, to tam bylo vždycky tohleto, tam jsou nějaký zadní vrátka a ten ledger to tak blbě komunikoval, nebo celý to PR bylo úplně spackaný, že vlastně ten den mimochodem, kdy tohle to jako jelo tím Twitterem, tak nárůst u Trezoru byl 900% jako prodejů. Jo. Takže úplně spackaný PR, protože já jako chápu, co chtěli a chápu, kam mířili a neříkám, že se mi ten nápad úplně líbí, ale jako rozumím tomu, co chtěli pokryt, ale odkomunikovali to tak strašně blbě a tak strašně vlastně ze sebe udělali nebezpečnou společnost, že jako si dost pokazili celý toto svoje PR na dalšího půl roku minimálně, i když lidi zapomínají, jo, takže... Já si myslím, že jako pokud se na to podíváš jako z pohledu mainstreamu, tak takováhle funkce u takových zařízení pro mainstreamu uživatele prostě být musí. Dřív nebo později musí, protože prostě normální babička si jako nebude spravovat svůj seed a nebude si ho pamatovat. Takže já jim jako rozumím, že to udělali a podle mě to ukazuje ten obrovský rozdíl mezi jako současnou Bitcoin komunitou, která je extrémně jako technologicky orientovaná a jako mainstreamovým produktem, který by musel vypadat úplně jinak. Jo. Já si nutně nemyslím, že by to muselo vypadat to řešení úplně takhle. Jo, jako já chápu, co ty myslíš, chápu, co myslel ten Ledger. Myslím si, že celý to řešení je poměrně nešťastný, ale chápu, že ten mainstream má a bude mít problém opisovat jakýsi slova a někam si je schovávat a kopat je do země. Jo. Je to, já bych řekl, že tohle je pořád jako jedno z těch úskalí celého toho bitcoinového ekosystému, ta možnost, řekněme, ztráty těch klíčů. A jsem zvědavý, kdo, kdy, jak to vyřeší líp a efektivněji a elegantněji. A chápu, kam ten ledger směřoval a nemyslím si, že to bylo dobré řešení, ale myslím si, že tohle to je minimálně pro nás k zamýšlení, že s tímhletím jako musíme něco dělat. Jo, to jo. Super. Když se teda podíváme do té české kotlinky, já chápu, že to byla jako z tvýho pohledu prakticky mainstreamová akce, ale bohužel jako mainstreamoví lidi si toho nevšimli, jo, že ta akcie.
A jedna z mála věcí, která ke mně probublala, jakože se tam objevila nová, je podpora Bitcoinu v QR-ku. Říkal jsem si wow. Upřímně, z téhleté věci já jsem měl trošku strach. Když jste to utrácet, ať se to točí v té ekonomice. Toto já řvu na ty lidi z roku 14, 15, 16. Ekonomicky to zkrátka nedává smysl, to je jasný. A to se mimochodem dostávám k tomu, jestli QR-ko bude zakázaný. Tomuhle bych já řekl jako dvě věci, které mi na tom připadají strašně zábavný. Myslím, že se to vždycky řeší jako nějaký hrozný téma, že ale jako ono to tak prostě trošku je. Nebuď kicome sexistický. Zatím se stále identifikuji jako Bitcoin maximalista. Kdyby se šikovně sestříhalo to, co dneska Kicom řekl, tak si myslím, že Bitcoinový kanál skončil, jo.